Kdykoliv jsem si zkoušela hrát na něco, byť to bylo zábavný, na něco, co mi jako nebylo úplně blízký a nebyla jsem to já, tak to vlastně nefungovalo. Takže tahle kapitola je asi hodně i o tom, že člověk jednoduše ztratí jakoukoliv snahu něco jako uměle vytvářet. K tomu, aby vůbec pochopil, že uměle něco vytváří, tak přesně potřebuje nějaký odstup. A potom vlastně zpátky nalezne tu zábavu v tom ztracenou. Je to určitě něco, co někde v člověku dřímá, ale aby to uměl vytáhnout na povrch a aby vlastně ty výsledný, hmatatelné věci pak vycházely opravdu z něho, tak se na to musí mentálně nějak nastavit a to je pro mě třeba docela zajímavý proces. Latinina je pro mě takový živý element, který má, zatím bych řekla, nevyčerpatelný kombinace. Na pletininách je výjimečný, že ty si vlastně DJ, který si namíchá ten správný mix. V každé kolekci i v této kapitole 5 se tam zase promítly nějaké moje deníky. Mě vlastně nikdy úplně nebavilo zapisovat si deník skrze slova, takže jsem vždycky dělala radši prostě nějaký čmáranice. Přijde mi to mnohem svobodnější, protože mě slova hrozně omezujou. Město je vlastně samo o sobě skvěle zkonstruovaný na to, že ti vlastně samo vytváří takovou opičí dráhu. No, ona je jedna věc, poslat věci na molo, dělat přehlídky, po kterých mám pocit, že se můžu kreativně vyřádit. A druhá věc je